Představujeme vám dům, kde se vy i vaše rodina budete cítit pohodlně a bezpečně. Prostorná novostavba s užitnou plochou 230 metrů čtverečních a s dispozicí 5+1 s garáží a pozemkem 1329 metrů čtverečních se nachází v Popovičkách u Prahy. Dům je zděný a ještě nikdo v něm nebydlel. Členité přízemí tvoří srdce domu s kuchyní, jídelnou a obývacím pokojem. Francouzskými okny můžeme vyjít přes terasu do zahrady. V přízemí se dále nachází zádveří, hala, master ložnice s výhledem do zahrady, koupelna se sprchovým koutem a samostatné WC. Dále zde nechybí sklad, technická místnost a vstup do garáže. V prvním patře jsou situovány tři velké pokoje, koupelna a šatna s oknem, která může být využita také jako pracovna. Vytápění je plynové, dřevěná okna dobře izolují před chladem i horkem. Dům se prodává před dokončením. Záběry interiéru byly natočeny ve vedlejší zcela stejné stavbě s totožnými parametry. To dává výhodu volby od stínů i materiálu. Na vás bude, jaké si zvolíte dveře a zárubně, schody a podlahy. Na přání zajistíme dokončení interiéru na klíč podle vašeho výběru. Dvoupodlažní dům stojí uprostřed rovné zahrady s krásným výhledem do krajiny a na Prahu. Velký pozemek nabízí mnoho dalších využití, jako je vybudování zimní zahrady, sauny či bazénu.